poprosil bych závodníka se starým číslem 8, Radka Blažka, aby přišel za náma, připravil se na start. Radek Blažek, startovní číslo 8. Číslo 7. Josef Strkov. Ještě. S figurinou. Kousek. Bezvadný. A teď zase barely upatí křížovému vrchu. Pojď, že to je jenom kousek, už jsme na hadici. Pojď, pojď, pojď. Natáhni krok a dýchej z hluboka. Pojď, pojď, pojď. Už jsme na hadici, pojďme. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Dávej, jdeš dobře, pojď. Pojďme. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, Pojď. Pojď. A levá strana, pojď. Zaber. Natáhnem krok pepí. Zaber. A necháme zuboka. Výborně, to je ono, to je ono. To je ono. Ještě kousek. Zaber. Ještě kousek, zaber. Pojďme, pojďme. Pojď, zaber, zaber. Pojď, pojď. A pojď, porví. Pojď. Dolů.